Já nevím, no, jestli už se tam dostaneme. A zkus odemknout. Zámek? No ty vole, je to bída. No, tak je venku. Šla celá po smyku, ale už se podařilo rozhejbat i ty zadní kola. No, destičky jsem z toho musel vyndat. Jo, spousta se toho vyhodí, něco se umeje. No. Tak. Teď z toho musím vykydat všechen ten bordel, co tady je. No, tak plíseň už je pryč. A otevřel jsem nádrž, je tam strašný bordel, ale na to, abych ji vyndával, teď fakt nemám ani úplně prostor, protože se musí vyndat celá náprava. No nicméně, proč jsem se rozhodl natočit tohle video? Občas koukám na takový ty videa, nastartuje po 15 letech, po 20 letech, po 25 letech a všichni to nahodí a odjedou. A já si myslím, že je to dost prostřihaný, protože tohle auto například stálo v garáži 11 let. Ta garáž teda byla vlhká, auto bylo celý plesnivý, ale
už jsem strávil den nad tím, abych odstranil tu plíseň. A aby to trošku teda vypadalo a vůbec to není k tomu, aby to jelo, protože nejde spojka, nejdou brzdy, nejde palivový čerpadlo, takže vlastně skoro musel se rozhejbat i startér, takže vlastně skoro nevím na jak dlouho oni ty videa mají, no. Nicméně to auto už vypadá jako auto, no tak uvidíme, třeba dneska se to povede nastartovat. Zkusím to znova natočit. A furt tam je hele toho hodně. Jako Nádrž, aha. Já to vidím. No, tak běží. Tak jako vždycky, no. Máme rozebraný pravý zadní kolo. Snažím se uvolnit nápravnici. A docela to jde, naštěstí ty šrouby jdou docela povolit, no. Tady je trošku zrezlých míst, ale žádná hluboká koroze. I ta nádrž se zdá dobrá. Sundal jsem vejfuk a potřeboval bych vyndat tu plastovou vaničku, zatím se mi moc nedaří, trošku jsem to tamhle rozříz. Vlevo je vidět nápravnice, jak je rezatá. No a takhle nějak vypadají ty brzdy, když se rozeberou. Teď už jsou destičky vytržený ven. Napůl je to rozebraný. Zdálo se mi na druhé straně, že to auto stojí trošku nakřivo, když stálo ještě na kolech. Tak jsem pátral a hele, tady je kus celýho tlumiče. Vyselo to tam takhle jenom na kousíčku, proto to stálo tak křivě. No, mohli jste si všimnout, že kotouče jsem koupil od ABSka, protože ze zkušeností z minula vím, že ty kotouče obzvlášť dozadu nemusí být až tak kvalitní, záleží na destičkách hodně. Nikdy se mi to nevymstilo. No nic, tak já jdu pokračovat dál. Jdu zkusit vyndat tu nápravnici, hlavně musím rozebrat tu druhou brzdu. Nápravnice je venku. Celý jsem to umyl, odmastil. No a teď musím počkat, až to uschne. No a začne akce drátěný kartáč, odrezovač. No, takhle vypadá ta nápravnice. No, to je bída. Ale tak už to zase jsem se trošku pošoup, no.